Město Kopřivnice připravuje na další rok stolní kalendář, který bychom měli najít koncem roku ve svých schránkách. Jeho součástí bude mimo jiné přehled kulturních, společenských a sportovních akcí. Proto radnice vyzývá všechny pořadatele, kteří by chtěli zveřejnit své akce v městském kalendáři, aby potřebné informace, jako je termín, název či popis akce, zasílali do 4. listopadu tohoto roku na e-mailovou adresu informačního centra, tedy ic@koprivnice.cz. Kabelová televize Kopřivnice rozšiřuje nabídku programů v HD rozlišení o 4 nové programy. Ty budou přenášeny jako bonus našim zákazníkům, kteří mají předplacený programový balíček Tematik HD. V případě, že se váš přijímač neaktualizoval korektně, je vyžadováno ruční nalazení. A od 9. září startuje v pořadí 3. kanál skupiny Pohoda s podtitulem Rebel. Vysílání této stanice bude určeno pro příznivce rockové hudby. TV Pohoda bude změněna na Pohodu Relax, která bude přenášet pořady nad pro celou rodinu, a to jak filmy, seriály a zábavné pořady. Do 10. září Kopřivnice sbírala vršky pro Karolínku, 6letou holčičku, jež se kvůli svému onemocnění nemůže samostatně pohybovat. Sbírka sice již skončila, ale dárky na léčbu stále přicházejí. Například formou dobročinných sbírek na sportovní akci. Karolínka trpí svalovou hypotonií s dystrofií, tedy onemocněním postupného úbytku svalové síly. Cena speciální léčby se pohybuje v řádech tisíců korun. Akce Zumba pro Karolínku v režii Dagmar Mackové v neděli 29. září měla přispět na rehabilitaci v Piešťanech. Účast nebyla příliš hojná, i přesto se na kontě Karolínky shromáždilo 4 920 korun. Kuriozní je to, že dobrovolné vstupné na akci poslali i dívky a ženy, které cvičit nepřišly. Akce se bude opakovat na Mikuláše.